Česko vesluje je projekt, který si klade za cíl přiblížit tento vodní sport široké veřejnosti a především pak dětem a mládeži. Jednou z aktivit tohoto projektu je zapojení škol do takzvané školní ligy ve veslování na trenažérech. V Ústeckém kraji bylo osloveno celkem 10 škol do tohoto pilotního programu a mezi jednou z nich bylo i gymnázium a střední odborná škola v našem městě. Studenti si během školního veslařského dne vyzkoušeli základní techniku veslování a následně poměřili své síly ve štafetovém závodě na 1000 metrů. Celý den byli studentům nápomocni ambasadoři projektu pan Zdeněk Pecka, který má na kontě jako závodník 2 bronzové medaile z olympijských her z Montrealu v roce 1976 a z Moskvy v roce 1980 a paní Podubecká. Největší motivací pro studenty podat co nejlepší výkony byla zpráva o možné účasti pro nejlepší družstva na zahájení mistrovství Evropy ve veslování, které se uskuteční 25.5. ve Veslařském kanále v Račicích.